to die. Čus, já jsem u dalšího videa, který máme další Bridges a tady jsem dneska Saibon, hohoho. Hello. a dneska tady máme takovou jakože ledovou mapu, úplně super víc, co? co? Krásnou vánoční. Krásná vánoční mapa, prostě jsme si řekli, že jsou Vánoce, tak prostě bude zimní vánoční mapa, no. Jak jinak to říct, tak. Tak, a já už si tady nakopu. Vím to, ne, já jsem nežel hovorit, ale o co jdeš Bridges? Ty to nevíš. Já nevím, já jsem to hrál před půl rokem. Ty, no tak to je škoda, tak já jsem to tebe už to vysvětlil, co? Uh-huh. No, tak prostě máš na začátek 10 minut na to, aby si sehnal prostě nějaký tady věci. Dobře. A potom, já si právě dělám věci, tak nedávám pozor vůbec. Potom, po těch 10 minutách, se vlastně tady udělají, jak to mám říct, prostě, takový mosty, no, tak prostě. A most tak jmenuje i Bridges, že jo, samozřejmě. A proč má to napadlo? Žepy. A já jsem si chtěl udělat sticky, ne, ne, tohle to ne, ježiš, já dneska zmačku, co to je, ty, ty kraso. Je, yeah. Tak, nice. No, tady je ten tečko, Kriste pane. No a jak se udělají ty mosty, tak ty vlastně musíš všechny zabít. Nech jde do prdele, to je můj iron tento. Ale ty more, ty jsi moje železo. No, ty... pakuj do piče. Pakuj do piče. OK, takže... Co? Ten buzerant. Co je? Zabral mi železo. Jsi nějaký cikán snad nebo co jako? Ne, ale zabral mi železo. I tak, jsi nějaký cikán nebo ne? A i tak, je zabral... čau, Simone. Tak. Co to děláš? Nedostávám tě. Proč? Já nevím. Jen tak pro psí, já nevím, srandu. Proč pro ze mnou pro psí, to nevím, proč mě napadlo, ale dobře. Já napsal o tě. Do čeho tam boucháš? Kutám. Já jsem se přišel hrát s kamením. Tak já fakt hledám nějaký iron, vůbec nic s tím nemám. Jo a by the way, musíš si dávat pozor, protože když spadneš do té vody, tak ti to začne hitovat. Já vím, já jsem minule pozeral, ale to ne, jo, od majitela Mindplesku. Mindplesku. A víš, co je úplně nejhorší? Když prostě kopeš a najednou na tebe vyleje se voda. Vyleje se voda, taky dobrá čecha. No. Je! Coal! Au! Ne! Dávaj coal. Myslíte, máš to chutí než dať tu vodu a ne na vás. Jako proč? Já nevím. Co jsem ti provedl zase? Ty nič. Mě v jednom kuse furt tady uležuješ. Čo? chtěl by to asi. To je můj crafting tando. Pozdě. Tak, tady si hodím pec. Víš to, že vlastně když tam ano, pec vím. Máš, tak nemůžeš... Už jsem to zjistil, už jsem išel kradnout a použil. Už jsem... Jak se to přizná, už jsem išel kradnout. Jsem tady, asi na diamanty. Ty máš diamanty, kde jste sebral? Tady. A kde? Našel. U koho jste ukrad? Tuto, já jsem tu mal zastavený drevom. Danom, drevom. Dano, drevo. On se nejvíc, jak jde na si dělat, to už víš, alebo si osobu nejistá kukat. No. Jaj, tak počkat, co tady je, to je zlato? To je water. Zlato? Simon, jsi tady? Tu jsem, no. Zlatko. Čo potřebuješ? Od těba nic. Povedz to. Povedz to, proč. Já se fakt bojím, to... že tady jednou na mě vyprskne ta láva. Ne láva, ta voda. Vyprskne. Tady je momentálně lepší, když na tebe vyprskne láva, ty jo, asi. To je snad první hra, ty jo. Ale posledná. Co? Ale posledná. No. Op, tindy. Pojď tam furt jezdí s ten tečko, já nechápu, co to furt tam jako dělají, jakýhle... Jedou plomby. Jedou plomby, jedou, že tam drtějí, to. Jedeme plomby. Jedeme. Vlastně to je PvPčko, že je toto? No, potom. Aha, tak si berem diamond sword. Do you like my sword? Diamond sword. Ne. Wooden sword. Ne. Ale... Vem dalej. Si udělám točky, počkej. Ha.
jsem tady nechal zlato, protože nemám ironový krumpáč, když jste panel, tak ty. Já ti to vykopem, pohodě. Ne. Red gonna lose. To si dělali serandu, proč zrovna my? Pendali, not problem. That's not my problem. Simone. Da? Ty chujar, dlužíš mi věci. Je, iron. Mám 12. Díky. Ne, ty jdi do hajzlu, ne, Simone, běž do hajzlu. A dej mi ho, dělej. Na to máš aj bonus. Oh, danke schon. Bitte schon. No bych nemohl, kdybyste sem ještě vlesl, ještě mi to sebera. Znova. Tak, pojď, konečně do nějaký věci. Žádný trolení, Simone, je ti to jasný. Jasné. No problem. Tak, kolik mám ironu? 6. Tak to já si něco hodím nahoru vypálit. Bych měl konečně ten krumpáč. Cyber... Děláš si se mě srandu! On mě tady zakopal. Já jsem odsud a nedost, nemám kameny, ne, nemám kameny, mám dřevěný krumpáč, ježišmarja. Použij hlavu. Já nejsem jako Homer. Jaj, počkej, jdem tě vykopat. Ale... Pozdě. Co to... Snáha bola. Are you fucking kidding me? Nein. Je tam už zapali s lukom. Vendali, kup mi luk. Dobr, hej, ne, já nemám žádné jídlo. To máš blbý, já mám 40 jablek. Vendali, kamarád můj. Ne. Ale... Podělal jsi to. Ale já tě mám rád. A já těba ne. Tak ne, no. Tak se mi to líbí. Čo? Tak já můžu mít zrovna preč. Tak, já jdu do hlubin pekelných. Dobře vidět. Ne, neboj, neplánujem tě vůbec znovu zastavit. Ne, prosím. Prosím. Proč se mi zdá, že já to budem nejbavnější z vás? To je docela smutné. Což je, že největší lama, nebo co? Aj to. Uhaha. Jsem rád, že mi to věřuješ. Já vím. Ha? Jaj. Tak. Hej, středy jsou česky, o. No právě. To je debil, on padl do vody. A... Počkej, já ho podkopím pod vodu. Já jsem našel už to, jak se jmenuje. Bedrock. No oni to tu zabezpečili s tou vodou. To... Voda! Že se nemůže ta voda se nemůže rozlivat, jsem zjistil. Pri Red, do you care about me in the base? Tak. No. Bože. Da. Iron, našel jsem, nice. Kongradlu. Kongradlu. Proč jsem si vyrobil Česko, prosím? Yeah, Simon neumí přemýšlet. Co? Já to slyšel. Od prirozenia. Od mého prirozenia. Aj. Hej. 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 Hej, ja. Jaj. Tak, to se mi páči. Co? Krásný iron, krásné zlato. Ano. Další zlato? Čo? Nic, od čo? Od tebe nic, ty nejsi mé zlato. Tak nebo, čo má robit se? Já jsem si našel jiné zlato. Ty jsi má náhradil? Ano. Okay. Janem. To je Janka. Jano. To je hermafrodit. Hermafrodit. Je iron. Když mohl bych si to už konečně vypálit, co? No, za 30 sekund začínáme. Jo, to se vypálí. Můžu mít dvě pece, nevíš? Nevím, můžeme si vyrobit démon třeba. To je výhodné, to ber. Horste, a získajte k tomu i Simonovu česku, kterou mi nevyrobil. Jaj, tak tohle to sem hodím a iron, a ještě si hodím jednu česku, nebo já česku.
by si házel čestku, sakra. Já nevím, lebo si vedali. Na jedno házeš šablu a ty házeš čestku. Šavli. Šavlu. Ne šablu, šablu. Jde bridge za spawning. A proč žádný bridging, spawning nevidím. Ten to má full iron brinko, že jsem tu nejlepší. Ne. Jaký máš brnění? Lady Treasures, jako kačata. A arenové, arenové boty, chestplate a goldovou helmu. Kačata? Kačata. Kačata, bro! Jinak jdeme do středu, my šetří už. Utíkej. Ne, já se tady užívám, hele, za to. Co chceš? A po tobě nic nechci. Co se furt tady vyptáváš nějaký kraviny. Není možné. Nice, luk. Máš luk, jo? Nice. Super. Co máš? Full iron. To se nečekáš, ne? Ne. Ale jo. Takhle ne. Ještě jeden potřebuji, abych měl 7, nice. Já mám třeba jenom věci, chceš? No. Berem, berem dom. Tak pojď ku mně. Počkej, ať koby, tady, Vito. Ne, Vita tu není. B. Vendor, kam ti to hodím? Posta. Do kalhot. No, mají gatě. Tak, já už lezu asi nahoru. By the way, mám stack a 3 jabka. No. No tak se vychloubám a nevadí. Jako je mám mushroom, stew, tady má healu potové. Mám steak, mám pork chopy 2. Ticho. A ještě na opečených pestejko. Hele, time left. Počkej, kudy mám víc, sakra. No time left 1 hodina, wow, super. No, a jo. To jsem slyšel až teď. Já jsem slyšel, že jsou minuty. Je obovné hadži jabuka a zabíjá ma to. Vážně? No mě zabije, ježiši, smrtonosná jabka. Smrtonosná jabka. Nikdy bych se neveril, že se bude bát jabka. Já jsem tady. Vendory, na a vyrob si lopatku. Proč mi musíš zrovna házet věci, které mám? Vyrob si lopatku. Přesně, úplně ty samé věci mám. Já nechci lopatu. To můžeš jenom pěkně. A ještě dřevěný, dirt, treasures, pivo, mushroom. Budu ho bouchat mushroomem, to je. Co? That's epic winning. Tak a potřebuju ještě 2 Já, nemáš jeden iron? Nevypálený? Nevím, jdem po šatých. Nebo ingot. Kristova noho. Ne, žádné nohy nebudou. Já potřebuju jeden ingot. Jedného jsem teda zabil, tento tu má ingot. Tak makaj, rychle zpět. Už utíkám rychle, pojď. A půjdem. Další jede. Ale tak už pojď. Ale já zabíjám. Já potřebuji jeden ingot. Jeden podělanej ingot. Jedně se tě bylo. Makaj. Je, ale už to hladču, to je těžké. Ježiš, oni mě nevěděl. Makaj. Na. Ty jsi tady? Aha. Já jsem tam už dvoj zabil za žatých. To počkej, půjdeme spolu. No ne, ale žatý už je to na nás. No to... Dále, rychle, já zdržím. Tak, takhle... Yeah. Už jdu. Už jdu, zajebane. Ježiš, nechodám. Na, tady máš papáníčko. Máš už nějaníčko. Jak to jede? Já žádám, pozri, Vendory. No. Tak jak to házal? Nejlepší, protože jak to vždycky jede. Tak chceme prostřed, je něco? Už jsem to vybral. Hej, pojď tam po něm. Bacha, nahej to Tak jdem po něm, jo? Na to, že tyho, ale. No. S tím diamond swordem. Padada. On hází jabka. Jsem tě asi hitnul, ne? No, mě nemůžeš. Ještě, pojď. Simone! Rychle, pojď. Nice. Dobrý. Tak, kdo má Dia Sword? Tady má Diamond Chest Plate. Počkej, kde? Kde? My jsme jemně prdeli. Já mám taky Diamond, tak pojdem po něm. Jo, Dazo, pojď. Pojď.
Jabarab? Jabar? A nebo je ve prostředí den? Chlop, páté náš. Pozor, tam jsou. Tak se na to potom. A jdu do prostředka, to je červený. Čau, kámo. My jsme čtyři a... Tamhle je ten modrej, pojď sem, pojď za ním. Pojď, já se musím dojít. Pojď, ale Simone! Jeden tě okno znat. Ha, dozrám. Počkej, zůstav, zastav, zastav, zastav. Ne, nemůžem. Tak já jdu z druhé strany, jo? To tě, to, on se určitě otočí. Tomu věřím. Pojď, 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 pojď. Uhni, uhni! Ježiši Kriste. Tak pojď. Je to lopata, jak jsi sebral? Já jsem sebral lopata. No. Aha, jo. Tak pojď! Ty si děláš srandu, tyho ze mě? Jsem ho předběhal. Nice. Jo! Ty... Nemám tě rád. Jo, dám ti ten chestplate, dám. Pojď, dobře si ten chestplate. Jo, počkej, tak takhle. Tak... Nebo nepotřebuju, Kriste pane, tak dej ty to sem. Ježišmarja! Lucky ship je nemám asi čo, to by pana strilo. Já ani nemám luk, máš luk? Mám luk, dokonce dva. Ale já nemám nic, on dva šípy mám. Ale pojď zase to rychle. No, utíkám. Jabarap. Počkej, že poslední žoty, my jsme traja. Dobré, pojď na toho takto, na toho žotého. Dobře, jabarap, jabarap. Ježišmarja, nemohl se hunger. Jdu z druhé strany, jakoby. No, ale tak jde. On. Jabarap tap, tararap tap, tararap tap. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Nemáš toto? No co? Ty ma nedokážeš volat jako boost. Nejde to. Rychlo, došel mu hunger asi. Ano, nice. Nice. O, červený. Čepoš, já to myslím červený. Mám luk. Nice. Ah, luk, dej to sem. Nice, tak, takhle. Mám luky. No, tam jsou... Traje. Ne! Nemám luk, já ho vyhodím. Tam jsou modrý. Nice. Hmm. Užky, tak já už jdu pomoct. Traje modrý. A prej, noops, ještě nám píšete, to si děláš srandu, ne? Kde je ten náš? Tady je. Tak, OK. Jde po nich? No, nejde jako první, počkej, nejde jako první, on. Ne! Nám nada. Tak jdem. Můjdou dolů, ne? No, pojď, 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 pojď! Nice, první, to je. Ježiši Kriste! Nevím, po kovám jít, bože. Pozor, i náš prtvej. Uh-huh. Doplňujem, doplňujem, nice! Pojď, pojď, pojď! Nice. Pojď, pojď! Jo! Ještě zelenej. Neměli se diamantovýho? Neměli co? Že jim napíšem aspoň. Tak, nice. Jak všichni, nooo. Jaj. Hej, a to jsme se docela dost dobře dali, tyjo. Aha. Tak, a počkej, teďka se ještě najím. Nevím, ten byl dobrá návrada. Tak, to je nice, tak. Až tady jsem než hovorit, ale máme teda asi jako hodinku. A, už vím kde. Pojď za mnou. Nemusím si kompas. Yeah. Podle kompasu to zjistíš, kde je. Fajn, to logic. Tak. Chlapče, on bude někde v podzemí, hele. No jasné, že bude v podzemí, stejně za ním. Ještě jdeme tudy. Hop! On se schovává, tak to bude, tudy. To bude. Myslíš? Mhm, určitě. Ne? Že mají tony, plast. Pojď sem. Kde jsi? Nevidíš mi? No, je tam taková díra dolů, takže pojď tudy. Tady, jsem dole, po tebou! A? Dole jsem ve městí díře, ježiš, pane, kam jdeš? Kouříš? Nebo co? He? Ne. Tady je buď díra, tam ne, ale tady. A vím, dali, tu, tak, tady. Tu je něco. Pojď sem, tu je něco. Ještě, kam jsi šel? Kam jsi šel? Kudy jsi šel? Toto bude ono. Kde seš? Vidíš můj nick? Dole, pojď, naspět, konaspět.
No. Čekaj, to si za tebou. Ah. Tuži. Tady to mi ukazuje, že ona, že by to mohlo být. Já jsem se toho měl polivku. ONG trap. Počkej, tu. Tu, přesně hore nad nami. Aha, on je hore. Vidím jeho nick. Tak jdem. Ok, hej, ty choď hore, já tu ostanem. Dobré, já půjdem takto. Já se tam vykupem hore. A ty jo, chtěl... a já jeho nick už nevidím. No choď, on je hore, já ho vidím furt. She's above guys, no ale jako, kde je nahoře? No hore, už bych měl skoro. Nevidíš ho nick? Já jsem úplně nahoře, tady není, já ho nevidím. Víš ještě, on je na ty hore bude někde, nemá tam nějaký bunker postavený? Jo, pojď ven, pojď nahoru. Teď jdem. Já ho vidím, víš. Je to nějaká holka, nějaká Lucy. Lucka, Google. Lol, to fakt, to ne. Já si po ní vystřelím aspoň. Tak pojď, mladčička, pojď. Ne, vlastně tam, to si děláš srandu, ona si tam dělá nějaký domeček. Ne. Počkej se, jmenuji, půjdem s obou stran. Tady z té strany, já jdu z druhé strany, jo. Ve sranda aspoň. Tak. Já jsem ho podkopal. Je dole, to si děláš srandu? Já jsem podkopal. Počkej, ne, já jsem si to chtěl dát, Kriste pane, no nevadí. Nicméně jsme vyhráli, to je bez luxusní, to. Wow. GG. Tak a pojďme spát. 9000! Aha, já jsem chtěl říct, že mám 9000 gemů, což je úplně luxusní. Nicméně, pokud se vám tato hra líbila, určitě dejte like, určitě se můžete podívat na Mindplex, můžete si to zahrát samozřejmě jak jinak. Oh, já jsem našel 9 TNTček, nice, nějaký bonus. Já jsem už jen těšil spát, protože to je takový, jakože, nejsem tady, nevadí. Já nevím, co hovoríš, ale asi ano. Tak už nic. Takže se můžete taky zároveň podívat na zajímavý v kanál, kde máte popis videa a já se na vás těším na dalšího videa, čus! Aha.